Kolovcu vyhrála jen 50%. Závěrná Vojtě Kareče, Ústecká akademie pravodských sportů. Závěrce Kožiš Chorvata, Praha. Na 3, izraelský závodník Daniel Lebedinský, na 6, Petr Bartuněk, Kometa Brno. Na 5, Ondřej Šor, Motorhead Praha. Na 6, Bartuněk Pejčuk, Pohemka. Na 7, Petr Krápavý, Bartuněk Brno. A nakonec dráha 8, Erwin Pekař, SK Slavia Praha. Dobrý den, to. Petr Bartuněk, 28,91, jediný ze závodníků pod 29, vítěz jako druhý Daniel Lebedinský, Izrael 29,49, a nakonec třetí Filip Škorovaka, Olim Praha 30,28. Čekal jsem trošku útek na ty juniorské limity, ale nezarazil jsem. 29,18, bylo nedaleko. A poslední 50. kde bude začíná děvčaty a doufám, že chlapci jsou připravení. Počkáme se, až poslední chlapci vylezou z vody.